Se povedlo úplně dobře. Vítazka nejlepší na světě. Thank you.
Doraz! Hej. Takže nebere. Čo, vylezu sem pak? Strefil. Má to tak být? Píča s klackem. Hodně zajímavá hlina. Joj! Oh.
Tento prostředkem přes ty kameny tady mezi ty klacky je lepší než přes ty klady. Ne, víc vpravo. Víc vpravo, tak. Jak jsem měl minule, je to dost lepší. Aha, to je Fresty Shootery. Lepší, ne? Ještě to je marast.